písmu svatém Bůh prohlásil, že Mesiáš přijde a stane se spasitelem světa. Ježíšův život dokazuje, že byl skutečně tím, o kom mluvili proroci. Izajáš předpověděl, že Panna počne a porodí syna. O staletí později tato slova naplnilo Ježíšovo narození. Písmo říká, že ten svatý, který se narodí, bude nazván Božím synem. To znamená, že Ježíš bude nazýván Božím synem v duchovním, ne fyzickém smyslu. Vidíme to v tom, jak žil. Uzdravoval lidi z nemocí, odpouštěl jim hříchy, vedl je zpět k Bohu a slíbil jim místo v Božím věčném království. Sám sebe nabídl jako oběť za hřích místo lidí a pak vstal opět z mrtvých a tím porazil smrt. Ježíš řekl, nikdo mi můj život nebere, ale já jej dávám sám od sebe. Ježíšův život nenaplnil jen slova proroků, ale potvrdil i pravdu Božího svatého slova. Proroci říkali, Hospodinovo slovo je přímé. Tvé slovo, Hospodine, je věčné. Ježíš sám řekl, nebe a země pominou, ale má slova nepominou. Ježíš přišel, aby nám dal život ve vší jeho plnosti. Když ale člověk neuposlechl Boha v zahradě Eden, rozhodl se jít svou vlastní cestou a jeho činy ho oddělili od Stvořitele. Písmo svaté říká, že všichni lidé zhřešili a že důsledkem hříchu je smrt. Znamená to duchovní smrt, věčné oddělení od Boha. Ovšem stejně jako Bůh poskytl berana, který zemřel místo Abrahamova syna, poslal i Mesiáše Ježíše, aby zemřel místo nás. Jeho život, smrt a vzkříšení obnovili vztah mezi Bohem a lidmi, kteří se na něj spoléhají. Lidem, kteří následují Ježíše, Bůh odpustil hříchy a zachránil je před věčným trestem. Mohou si být jisti tím, že s ním budou žít navěky v ráji. Tento život a osvobození od viny a moci hříchu nabízí Ježíš všem lidem i dnes. Neznamená to řídit se náboženskými zásadami, ale rozhodnout se věřit v Ježíše, který říká, stojím před dveřmi a tluču. Zaslechne-li kdo můj hlas a otevře mi, vejdu k němu. Znamená to obrátit se k Bohu a požádat Ježíše, aby přišel do našeho života. Odpustil nám hříchy a změnil nás v takové lidi, jaké nás chce mít. Nestačí jen intelektuálně souhlasit s tím, co říká, nebo prožít nějaký emocionální zážitek. Ježíše přijímáme díky Boží milosti vírou, rozhodnutím svojí vůle. Když jsou lidé připraveni stát se následovníky Mesiáše Ježíše, mohou k němu mluvit v prosté modlitbě. Je možné, že jste v tuto chvíli připraveni otevřít svůj život Bohu. Pokud ano, můžete mu tiše ve svém srdci říci tuto modlitbu. Pane Ježíši, potřebuji tě. Děkuji ti, že jsi na kříži zemřel za mé hříchy. Vyznávám ti své hříchy a lituji jich. Otevírám ti dveře svého života a přijímám tě jako svého spasitele a pána. Děkuji ti, že jsi mi odpustil hříchy a dáváš mi věčný život. Změň mě, abych byl takovým člověkem, jakého mě chceš mít. Chci být jedním z lidí, kteří tě následují. Amen. Ježíš o těch, kdo ho následují, řekl. Moje ovce slyší můj hlas, já je znám, jdou za mnou. Aby mohli prožívat tento plný život, který Ježíš slibuje,
mluví jeho následovníci s Bohem každý den v modlitbě a čtou nebo poslouchají jeho slovo. Říkají o Ježíši jiným lidem a pravidelně se setkávají s dalšími, kteří ho milují a následují ho. Nezapomínejte na jeho úžasné zaslíbení. Je mi dána veškerá moc na nebi i na zemi. A hle, já jsem s vámi po všechny dny až do skonání tohoto věku.